Vítejte v Renotech. Hledáte místo pro vaše klidné rodinné bydlení? Měli byste rádi pozemek, kde jsou již vzrostlé stromy? Tady ho máme. Jedná se o komplex 17 parcel, které jsou určené k výstavbě. Jde o krásný pozemek, který se nachází na periferii města Uničov. Je na samotě od hlavní komunikace, takže pokud vyhledáváte klid a soukromí, je pro vás ideální volbou. Můžeme vám na něm zabezpečit výstavbu domů na klíč v energetické třídě B a můžete si vybrat ze 6 typových domů. Těším se na vás na osobní prohlídce v Renotech.